What's up, vidíte u dalšího videa, dneska si zahrajeme GTAčko s někým, s kým jste to možná nečekali. Jsem tady s Tomášem, čau Tome. Čau, čau Honzo, dlouho jsem to nehrál, nehejtěte mě v komentářích, prosím. Hele Tomáši, mám tady pro tebe úplně jednoduchý mapy na začátek, mám tady duel, ok? Což okay. Znamená, že každý máme svoji trasu, ale je to na dvě kola, takže potom, co každý dojedeme tuhle svoji trasu, tak si ji jako vyměníme a máme úplně stejné podmínky, takže... Žádný bourání, pořád play plyn a okay. Ať do cíle dojede ten první, že jo? To dává smysl docela. Hele, tenhle ten mod, to si pamatuju, jsme hráli v dirtech, ne většinou? Jo, to jsme hráli v dirtech. To jsme jeli jakoby proti sobě a vyměnili jsme si tu trasu, že jo? Jo, to je pravda, to je pravda. Tyjo, dirty jsem nehrál hrozně dlouho. Podle mě naposledy ve starém kanclu. Co to sakra bylo? Fkem, když ho podržíš, tak se respawneš rychleji. Jo, děkuju. Hele, dobrý je, že já třeba stříhám hodně těch GTAček, okay. Takže to mám jako nakoukaný, co bych měl dělat. To jo, je pravda. Ale vůbec to neumím. Jej, jak se srovnává auto? To je numerická klávesnice, numerická klávesnice, přesně tak. Jej. Ajajaj, co nás? Tady je zatím úplně klasický závod, WTF? Kde tam srovnáváš auto, Tomáši? No, tam trošku vyletíš, malinko, tak já jsem spadnul tak trošku na střechu. Nikdo to neviděl, ale je to dobrý. Jo, takhle, dobrá. No, vzhledem k tomu, že natáčím jenom já, tak asi jo, ale Tomáš právě říkal, že jak jsi stahoval teď GTAčko, takže vůbec nevěděl, jestli se nebude muset založit online postavu. A pak si uvědomil, že vlastně jsme to hráli, když jsme měli náš první kancel, takže tam postavu měl a all good. No, jako to už je hodně dlouho, že jo, to už je několik let, takže já jsem právě myslel, jak jsi hrál se Škopim, který je jenom RP zase, že byl Nesam. Level 1, že jo. Já jsem říkal, no, tak já budu taky level 1 a bude to trapný. A pak jsem se připojil a prostě kámo, v mrakodrapu, v nějaký penthouse, nebo co to bylo. Jo. Říkal, okej, tak vlastně zase tak hrozný to nebude. Kámo, teď momentální hráči by ti řekli, že jsi noob s takovým. No tím. Tak jasně kámo, já jsem se připojil a šel jsem ze srandy do garáže se podívat, co tam je. Okay. A měl jsem tam růžovýho Mini Coopera a růžovou Vespu, tak jsem si říkal, okay. Jestli to je věc, kterou bych chtěl ukazovat jako do hry, tady hele, na video, ale... Jsem by the way v druhém kole už. Děláš si srandu, já jsem ještě nedojel to první. Cože? Jo, já jsem asi třikrát spadnul, já jsem... No, pohodě no. Jo. Je. Yeah. Oh, tady jo. Wallride. Jo, dobrý, okej. Okay. Jo, tady... jsou tak trošku barely, možná jsem vybouknul. Tohle bylo jako profesionál, okej. Okay. Zatím jsem neudělal žádnou chybu. No, já už asi tak pět. Byla by sranda, kdybych tě kámo předjel. Jo, tady jsou ty barely, kde jsi bouknul. Chceš mi... Ne, kámo, to tam ještě nemůžeš být. No... Jakoby... Kámo, tam ještě nemůžeš být! To mi neříkej. No, myslíš ty barely, jak jsi tam kolem nich musel prokličkovat? V té zatáčce. Jo. A pak jsi vyjížděl do té trubky... Ne, do trubky... No... Počkej, tak to už bys byl v cíli, ale ne. Řekni, až padeš do druhého kola, Tomáši. No já... Takhle, už ve druhém kole už jsem, naštěstí. Jo, takhle, dobrý. Ale počkej, hele, nemám countdown do konce. Ne, ještě nejsem v cíli. No tak jo. Dobrý, tak asi kolem toho jenom projel nějak. Jo, tady jsou druhý barely, jasně. Vybuchující, možná smysl až ty. Jo, to je možný. Počkej, je v tom tvém kole prvním, co jsi jel, je tady nějaký jako wallride, nebo jenom tak jako jezdíš po silnici? Jenom tak jako jezdíš, já jsem asi dal do cíle, Tomáši. Ale počkej, ty se blížíš do cíle. Pojď, to stihneš. Jo. Když teď neuděláš žádnou zásadnější chybu, nenabouráš a pojedeš full gas. A nebudeš zbytečně driftovat. Kámo, pět vteřin, to nestihnu. To asi nestihneš, ale více je tam za tou zatáčkou už je cíl. Ne, a já jsem si ani neprojel tu ching bling bling flashy věc z tunelu. Jo, ne. Přesně tak. Bohužel, je mi to líto, Tomáši, promiň. Kdybych věděl, že se musíš rozehrát, tak bych chvíli počkal. Jo, klasika. Jo, jsem to 3 měsíce nehrál. Jsem to 3 roky nehrál. Hele, zkusíme si další mapu, třeba ti to už půjde líp. Tomáši, druhá mapa je tady pro tebe přichystaná. Stejný princip, zase duel. OK, takže teď už není čas na chyby. OK? Není čas na chyby. Já si úplně nejsem jistý, jestli to něco ovlivní, jako moje chyby přijdou tak či tak. To až musíš se fakt snažit teď. Já se snažím, jako, reálně. Co stalo, Tomáši? Nic.
Teď hrajeme úplně to stejné, co jsme hráli v Dirtech, přesně takovouhle arénu. Že jo, akorát jako může... já si pamatuju, že tam to bylo třeba na sněhu, tak... Jo, tady ne, tady máš asfalt. Wow, tam to se hrozně speká, co? No, jo. Ale dobrý, no. mně se líbí, já mám rád. No dobrý, hele, nikdo neviděl, jak jsem se vyboural hned v první zatáčce. Ne, to nikdo neviděl. Oh, kámo, to je nějaký auto na driftování, ne? Nebo co to je? No, podle mě to je jenom taková rally čtyřkolka, která trochu driftuje. Jo, protože ono se to strašně smeká, ale pak ti to úplně strhne řízení zpátky. Jo. A já vůbec nejsem schopný to ovládat správně, tak... Jo, hele, už jedu do druhého kola, ale... Ty už jsi druhý kolo? Jo, teď jsme projeli kolem sebe, viděl se? Jo, a to bylo druhý kolo. Jo, počkat, asi tady bude. No, jakoby ta tvoje část... To nevím, jestli je druhý kolo. Jo, asi máš pravdu. Ono ti to jenom neukáže druhý kolo. Jo. Okay. Třeba ta tvoje část je delší, já nevím. Aha, až teď jsem projel druhý kolo. Aha, ne, teď jsem, jo. Co se stalo? Já... Honzo, chceš mi, což... Honzo, mám na tebe čekat? Já jsem do toho omylem najel. Cože? Já jsem právě do toho už vyjel to váš. A proč jsem mi neukázal odpočet? Ukázal, on tam vpravo byl. Kámo, já jsem to neviděl. Kámo, to bylo já už měl radost, že jsem tě jednou porazil. To bylo, kámo, nejlepších 5 vteřin tvýho života. Kámo, kdy jsi... takovou radost. A ono to nevyšlo. Hele, neboj, Tomáši. Teď pro tebe mám mapu, která ukáže, jestli jsi chlap. Tomáši, já vím, že máš rád Asii. Tak jsem ti vybral Asian stunt s T20-kou. Okay. Počkej, ale to bude, kámo, něco pro nějaký najetý Asiaty, který jsou pro gameři a bude to těžký. To znamená, že máš rád Asii. Ale teď to nejedeme v Asii, to... Ale Tomáši, to má připomínat Asii. Oh, bacha, tady okay. Musíš wall ride a netrefit. Tady ty věci, co jsem trefil. Jsi to projel? No, ale spadnul jsem zase na druhé straně, takže jakoby jsem si úplně nepomohl. Jo, počkej, tak kam tady? Počkej, jak se mám dostat zpátky? Au. Proto šlo projet normálně po silnici. Ježíš, no. Tomáši, tuhle mapu jsem asi už hrál, to je úplně jednoduchá, tak je. No tak ne. To není fair. Budu jak škopy, kámo, budu salty lidi. Ne asi. Lidi v komentářích budou hned psát. Pome. Ty boosty jsou docela satisfying. Že to je dobrý, už tak se zrychlujou. Tomáši, drž se tady rovně a uprostřed. Okej. Všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku, Tomáši. Je, promiň. Ne. Promiň. Nestakaj do... Ne! Já půjdu vedle tebe. Karma. A já do tebe nechci bourat, jenom jdeš po... Proč jsi na mě? Proč jsi to udělal, Tomáši? Tomáši, ty jsi byl úplně na konci. Ne. Kdyby ses nezatočil, Tomáši, tak jsi byl na konci, přísahám. Kámo, jdu zase odzač. Tam nebyl žádný checkpoint. Tam nebyl checkpoint! Ach jo. Dobrý no, v pohodě. Jsem vám fakt radost. Ten checkpoint byl tady. Počkej, já jsem to s někým hrál? Nehrál jsem přímo tuhle mapu, kámo, se škopím? To ne, podle mě. Hele, s někým jsem tuhle mapu hrál, já si pamatuju, ale Tomáš je začátečník, okej? Okay? Hele, Tomáši, a tady na konci toho jumpu si trošku zbrzdí, okej? Okay? Kámo, já jsem zase na konci spadnul. Jo, viděl jsem to. Tam se ještě neměl brzdit, až jakoby u výskoku ven, abys to nepřeskočil. No, právě no. Já ti budu dělat za tarasu tady, abys to nepřelít. Pohodě, počkáme. Hele lidi, tuhle mapu jsme už možná hráli, ale tohle je hlavně o tom, aby jsme Tomáše to trochu naučili a Tomáš se dostal do formy, takže nemusíte se bát. Další mapa s Tomášem už bude nějaká nová. Jo, počkej. Pojď Tomáši, zpomal. Zpomal Tomáš, jedeš moc rychle. Jedeš moc rychle. Ne. No, to bylo tak, jsem říkal, aby si zpomalil. Ne. Teď stačí to stejný, jenom trošku zpomalit, okej? Já jsem viděl, že už je tam ten výskok, tak jsem přibrzdil, ale prostě asi málo. Já jsem tě blokoval, jak to jenom šlo, ale bohužel. No, když jsem tě spadnul na střechu, tak to jsi zblokovat nemohl. To... Právě. Posunul jsem se ještě kousek dál. Takže... Okay. Doufám, že spadneme oba kvůli tomu třeba. No to nevadí, tady je checkpoint přímo na tom.
Takže aha. Já mám, já se můžu respawnout. Já už jsem teď spadnul, ty se na mě strčil tak, že jsem spadnul, Tomáši. Jo, takhle, aha, okej. Okay. Takže já jsem jenom myslil ten checkpoint, chápu. Ano, ty jsi jenom myslil ten checkpoint. Super. Ale nejde to tak těžký, tohle by si mohl zvládnout, Tome. Ne, dobrý, kámo, dobrý, to je dobrý, málo, dobrý. Ne? Tohle dobrý. To dobrý? Nice. Yes. Výborně, jsem tady. Mažo? Hele, a teď je to tak jednoduchý, že se stačí takhle třeba rozjet a skočit tamhle. Ne moc okay. Rychle, jo? Jenom prostě jak z prostředka, trefit checkpoint. No, přesně. A teď to stejný je tady takhle do pravíčka. Do pravíčka trochu? Tady takhle do pravíčka, tak. Okay. No, dobrý. Pěkně. Teď to dost víc než tomu, s kým jsem to hrál. Podle mě to fakt bylo škopy. Jo, tak to je dobrý. Tady trochu rychlej, jo, to je potřeba. Jo, to mě zase těší, že bejt to Top Gear, tak nejsem úplně na spodku ty tabulky, chápeš? Přesně. Takový. Kámo, já bych pochodil tu mapu a mohl bych ji hrát vždycky s každým člověkem, se kterým poprvé hraju GTAčko. A on by ji musel zajet za nějaký čas, ne? To klidně udělat můžeš. Tady musíš max rychlost. Je, já jsem skočil úplně na druhou stranu. Špatný směr. Hele, tady musíš fakt úplně z rožku, podívej se, kde jsem na mapě. Jo, a úplně z rohu, plná rychlost jet. Dobrý, no, bro. No, to je on čo. Tak to bylo těsný. A teď musím jsem tady na tu... Teď tady prostě jenom si jedeš dolů. To bude pohoda. A tady si couvneš na ten checkpoint. Yes, tak. A teď tady přichází zábavná část, jo, sleduj. Teď budeš muset se trefit tamhle do ty díry. Do který díry? Jo, aha. Takže jakoby přes numerickou klávesnici se natočit trošku a musíš si zpomalit na tom skokánku. Ten boost je jakoby moc rychlej. Takže prostě jo, na tom skokánku si trošku přibrzdit. Jo, teď jsem si přibrzdil moc. Jenom jako asi ťuknout brzdu a ono to pak dáš akorát. Tak to je zas málo a jinam. Jo, kámo, tak tady budeme asi hodně dlouho. Ne, kámo. Hele, a nedá se to místo numerické klávesnice dělat myší nebo něčím? Dá se to asi, ale numerická klávesnice podle mě víc taková jasná. Kámo, já jsem spadl úplně těsně na tu hranu. Kámo. Kámo, pravá hrana. Jej. Ale už chápeš ten point, ne? Jo, ale jako lítám v podstatě na tu díru. Jakože já ne. Těsně netrefím. Já ne. Takže vlastně jako na princip jsem přišel. Jo, teď jsem na straně. Dobrý, tak to je. To jsi neviděl. To je v pořádku. Okej, teď jdu správně. Ale moc nahoru. Teď jsem moc rychle, ale úplně přesně. Teď bych se tam do ní trefil. Kamo. Ne! Co se stalo, Tomáši? Kámo, kdybych byl o 2 metry doleva, tak jsem... A jedu dál. Už bych tě tady nechal normálně. Hele, stačí podle mě potom... Jo, ty jezdíš po tom správném boostu. Jo. Tam je jako jiný boost, nebo? Ne, jakoby, že když jedeš po tom druhým zleva, tak to je ten správný směr, že jo? Jo. Hele, já zkouším teď třeba držet celou dobu plyn a na skokánku ho pustit. Jo, to jsem dělal. To je docela dobrá taktika. To je celkem dobrá taktika. Ale musíš se trefit na tu díru, no. Pak to vyjde přesně, víceméně. Já se teď nemůžu trefit správně tím směrem. Prčic. Ale teď se asi trefuju. Kámo, mě chybělo třeba 30 čísel. Jo, znám. Kámo, teď kdybych byl kousek doprava, tak jsem skočil přímo do toho, kámo. Přímo bych byl v tom. Já mám stejný problém, já jsem rád, že jsem ti ukázal tuhle mapu. Pojď teď. Ne! Chalo, byl se kousek, já jsi to viděl, teď jsi byl fakt kousek. Tomáši, tohle ti zocelí. Kamo? Ne! Teď jsem to viděl, Tomáši. To bylo třeba... Tomáši, jsem tu! Baby! Kamo, já už jsem tam mohl bejt. Já jenom počkám, až se respawneš a budeš tady padat, aby si viděl, kam se máš směrovat. Vidíš to? Jsem tu. No, já to vidím, to není problém, já jsem Hele, tam... a já jsem přišel i směr, jak tam máš jakoby, vyjíždíš na ten skokánek. Tak no. Levý kolo musíš mít těsně na hraně toho růžového, že musíš bejt na tom černém.
ale výkon musíš mít jakoby na té hraně toho růžový, ale musíš vyskočit rovně. Jak prostě seš trochu na šikmo, tak to nedáváš. Tohle je nejtěžší část té mapy, Tomáše. Jak dáš tohle, tak už dáš všechno. Kamo? Co teď? Co teď? Co teď? Sleduju dírku. Prosím, prosím. Sleduju dírku, jsi podle mě moc pravo, no. Sleduju dírku, budu sledovat dírku, Tomáši, věřím ti. Sledujeme dírku s Honzou Roudou. Lidi, Tomáš to chce vzdát, ale já jsem mu řekl, ať se dá posledních 5 pokusů, protože mi přijde škoda to vzdát, když už se dostal takhle daleko. Ne, Tomáš se jakoby, Tomáš zvládne dát občas rychlost a občas směr, jenom to nedokáže dát úplně jednou. Jo, já to, nedokážu to prostě zkombinovat správně. Ale ta synchronizace je špatná, jako. Právě, ve chvíli, kdybys to synchronizoval, kokos, tak už bys tu byl. Teď dvakrát za sebou jsem byl prostě o šířku auta od ty díry, jinak skočím správně. Do šipky. OK, takže máme jako pokračovat, nemám na tebe čekat. Asi to, má je to asi dojít. Dobrá Tomáši, je mi to líto, že jsem teda vybral takovouhle mapu. Tahle mapa měla hodnocení 55%, což jako některý lidi hledají mapy, které mají třeba 90 a víc, nebo jako třeba 80 a víc. Já hledám, co má třeba 50 a míň, protože ví, že ta mapa bude zábavná. Jak ta mapa má moc velký hodnocení, tak to znamená, že prostě jí hrajou nuvíci a takový mapy nás nebaví. Tady už to jsou jenom... Tady už to jsou, kámo, jenom trubičky. Tohle jsou trubky prostě za odměnu. Tady seš trubka, tak už dojedeš jenom trubky, já to chápu. No jasně, jasně. Kdybys nebyl trubka, tak už tady můžeš jet trubky, no. To je... Tohle to je už jednoduchý, tohle je úplně vanilkový, hodně. Wow, wow, takovýhle bait jsem tady chytil. Skvělý. A jestli jako to dokončíš, já se zrovna trefím. A nestihnu to na ten limit. Ne, to já počkám samozřejmě. Ne, to... No, tady to je zákeřný, tady ješ na trubce, ale je to furt jednoduchý, je to furt easy. Jo, tady je ještě pár, no tak tohle to bude jaký mohlo trochu potrápit, ale to už není tak těžký. Tohle už, je poměrně jednoduchý. Tady stačí jenom držet rychlost a dá se to jít ve first personu a v tom to je super jednoduchý. A držet rychlost znamená nejet plný plyn a zbytečně nezotáčet. No, naprosto easy. Jo, a ono to je rovnou do lopingu. Aha, tak tady jsem udělal chybu i minule. Chápu, ale není to těžká mapa, Tomčo. Není. Jo, a pořádku. Má hodnocení 50%. Což znamená, že tam bylo hodně lidí, kteří nedojeli a dali jí 0. A hodně lidí, kteří dojeli a dali jí 100 bodů. Tady je do trubky další, tohle to už všichni s divákama moc dobře známe. A já to úplně vidím, že já skočím do toho cíle a ty to zrovna dáš. To by bylo, kámo, to by bylo zlý. Teď jsem projel cílem. Sleduj, jak mě to vždycky tady rozhodí, jo. Jedu v pohodě a vidíš, co to udělá, jo. Protože ty zatočíš. To škubne s tím autem. Ne, já kámo, držím jenom dopředu. To dělá ten skokánek. Mě škubne no takhle tak, s autem. Tak zkusu toho trošku držet pětku. Jo. No. Jo. No. Tomáši, příště ti zkusím vybrat nějakou jednodušší mapu. Příště ti zkusím. Prosím. Musíme začít pomalej, OK? S Tomášem prostě začne pomalej, takže vy nám do komentářů můžete napsat mapy, který bych měl s Tomášem dát. Žádný asijský, bohužel, žádný asijský mapy se nekonají. Každopádně tohle je všechno z dnešního videa, díky moc, že jste koukali. Pokud byste chtěli vědět, jaký mapy jsme hráli, budou dole v popisu videa. Lajkujte, komentujte a vidíme se zase příště. Mějte se krásně, čau. Čau. You can follow me, cause I'm down with the sunny side, baby. Looking good for the